Nové městské koupaliště, inspirované podobným zařízením v Německu, by mohlo vzniknout v Chebu. A to na pozemku na levém břehu řeky Ohře v sousedství Zlaté dráhy. V Pohoří ještě do stavby přehradní nádrže Skalka bylo normální městské koupaliště, které má vlastně tradici až do první republiky. Možná existují záznamy, že tam už ještě za císařství bylo místo pro koupání a se vznikem přehradní nádrže Skalka se dá říct, toto místo zaniklo. Území pod Chebským hradem je rozděleno na dva celky. Přímo pod hradbami na pravém břehu je Klidová, a na levém aktivní sportovní zóna. Myslíme si, že vlastně kombinace zlaté dráhy s možným koupalištěm, s možným vlastně vodním prvkem pro obyvatele města a návštěvníky by byla docela vhodná kombinace a myslíme si, že koupaliště by mohlo mít dneska parametry takové, jako ho znají naši občané z sousedního to tobogán, 50-metrová dráha na plavání a k tomu eventuálně malý bazenek pro zdaliště pro děti. Od původně zvažovaného využití vody z řeky se pojednání s povodím ohře upustilo. Město Cheb, které má v současné době 33 tisíc obyvatel plus okolní některé oblasti, které jsou spádové, by si takovou tu atrakci zasloužilo. Lidi na to byli zvyklí na skalce, často se na nás obracejí a zachytili jsme mnoho žádostí, mnoho podnětů pro to, aby zde něco takového mohlo vzniknout. To si myslíme, že by bylo určitě dobré. Inspirovali jsme se s koupalištěm v Přibližně stejně velkém městě v Bádensku, Věrtenbersku, a tam jsme se dozvěděli, že při krásném počasí je tam až přes 4 000 návštěvníků, takže to si myslíme, že určitě bychom v Chybu dokázali naplnit taktéž. Pochopitelně ty mínusy, je to tam trošičku problémové s možným parkováním, ale vzhledem k tomu, že město Chyb zamýšlí vybudovat na ulici Havlíčkova jedno záchytné parkoviště, tak si myslíme, že částečně by se tento. Problém dokázal vyřešit. A co je samozřejmě velký plus, to je vlastně ta kulisa, to je ten sportovní aleál. A potom při plavání ten pohled na hrad a na dominantu věží kostela Svatého Mikuláše. Takže já si myslím, že to prostředí je úplně fantastické pro to a vlastně by to došlo k posílení té rekreační zóny, toho života, který jsme vlastně už v roce 2006 opravou území na pravém břehu do Chebu přinesli. Podle prvotních hrubých odhadů by mohl celý areál vít na skoro 90 milionů. V současné době se zpracovává model záplavového území s aktivními zónami v celém povodí Ohře. První výstupy z těchto výzkumů by mohlo město obdržet v červenci. Poté se bude vyhodnocovat celý projekt z té únosný.